V inkriminované dopoludne pripravoval som na dodatočnú skúšku lietadlo typu L200 Morava. Po vykonaní všetkých úkonov motorovej skúške som preladil radiokomunikačnú stanicu na kontrolu na frekvenciu Bratislava Veže a registroval som vzrušenú korešpondenciu lietadla, ktoré bolo na pristate. Bolo to lietadlo IL-18, ktoré pristávalo na dráhu 22. Pozrel som sa tým smerom a videl som lietadlo tesne nad dráhou, ktoré po 2-3 sekundách pre mňa vtedy nepochopiteľných dôvodov začalo stúpať. Keď som videl ten prielet v takej nízkej výške, prebehlo mi hlavo, Pane Bože, ty sa chcú zabiť. Rok 1976 byl především ve znamení sportu. V Montrealu se uskutečnily 21. letní olympijské hry. V Karlových Varech probíhal 20. ročník filmového festivalu pracujících. A jen několik dní před tragickou událostí proměnil Antonín Panenka v Bělehradě svůj nejslavnější pokutový kop. Jsme majstři Evropy na rok 1976. Bratislava, město na Dunaji. První zmínky o ní pocházejí z roku 907 a městské výsady získala roku 1291. Žije v ní 500 000 lidí. Kromě bohaté historie nabízí svým obyvatelům také odpočinek a rekreaci na nedalekém jezeře Zlaté Piesky. I v osudný den tam směřovali davy lidí, ale tentokrát za úplně jiným účelem. 28. července před čtvrtstoletím jsem jako obvykle letěl do Bratislavy. Letadlo při odletu mělo již asi hodinu zpoždění. Vystoupali jsme po schůdkách, já jsem jako obvykle poplácal letadlo po plášti a vstoupil jsem dovnitř. Zde jsme si vybrali sedadlo, bylo to to sedadlo, na kterém právě sedím a vedle seděl tedy můj kamarád a kolega. Letadlo zanedlouho začalo rolovat po ploše a zakrátko byl povolen start. Dne 28. července 1976 v 8 hodin 52 minut odstartovalo z Prahy Ruzyně letadlo IL-18 s imatrikulací OKNAB do Bratislavy. Na palubě se nacházelo celkem 79 lidí, včetně členů posádky. Letadlo se večer předtím vrátilo prázdné z Tripolisu s nefunkčním motorem číslo 2. Technici celou noc letadlo prohlíželi, ale na žádnou závadu nepřišli. A tak prohlásili letadlo za letu schopné a připravili ho k odletu. Během letu jsem si všiml, že motor číslo 3 je vypraporován a stroj, že letí na 3 motory. Nicméně nemyslím si, že by to vzbudilo v letadle nějakou paniku. Letělo se dál. Letadlo bylo na dohled letiště a chystalo se na přistání. V 9 hodin 35 minut a 10 vteřin navázala posádka spojení s řídící věží a dostala povolení přistát na dráhu 22. Letadlo však přistání nedokončilo a provedlo průlet. V zápětí dostává pokyn točit doleva, vystoupat a pokusit se o nové přistání. Zdálo se mně, neboť jsem lítal dost často, že letadlo šlo v ose na dráhu a zhruba, jestli to bylo 30, 25 metrů, nad dráhou se letadlo prudce stočilo k letištní budově a to už byly velice krátké okamžiky, kdy letadlo zanedlouho spadlo do Zlatých Písků. Do diania okolo té nehody jsem vstoupil tím, že jsem před sebou naraz viděl letadlo IL-18, které za velkou rámu prelietávalo nízko nad stromoradím Stopolou predo mnou. Hučala prostě letišná sirena, která robila prostě poplach. Jednalo se teda zřejmě už o nebezpečí. No. Keď 18-ka preletěla okolo mě, jsem si všiml, že na pravé straně mala všetky motory prostě vydusené. No. Letela takým mierne stúpavým letom smerom na Bratislavský hrad. Hneď prvý nápad bol taký, že skončí to katastrofou. První dojem byl skličující, bylo ticho, naprosté ticho.
teprve začaly ozývat různé vzliky, ale všechno to bylo velice, řekl bych, až komorní. Prvé, co jsme urobili, naskakali jsme do osobného auta a vydali jsme se směrem na Zlaté Piesky jako domácí. No. Prostě tu už bylo vidět prostě spousty lidí, ľudia v šoku. Vo vodě před tímto ostrovom bylo vidět už len trosky, prostě lietadla a hlavně teda tu zadnú časť, která byla v protismere letu otočená a plávala na vode, protože ten zadný bagážný priestor poskytoval určitý vztlak, čiže to byla jediná časť toho lietadla, kterou bylo z této nehody vidět. No. Po dopadu letadla jsem se nejprve vyprostil z bezpečnostního pásu a první mojí myšlenkou bylo opustit letadlo. Tudíž postupoval jsem směrem dozadu, kde jsem věděl, že jsou zadní dveře, a pokusil jsem se je otevřít. Vyskytnul se vedle mě ještě jeden cestující, do dneška nevím, jak vypadal, a společně jsme dveře otevřeli tím, že jsme to tímto způsobem. Ovšem dveře se otevírají směrem k ocasu nahoru a to už jsme vzhledem k tomu náklonu letadla neměli sílu, prostě to, ty dveře měly tendenci furt padat. Čili jsme postupovali dále před vodou, která vnikala do letadla, a dostali jsme se až na WC, kde teda přišla záchrana. Prvé, čo bolo, sme urobili to, že tu boli takí roztrusení niektorí cestujúci v sedačkách rozpadnutých noh, tak sme ich ťahali na breh. Medzičasom, prečo došiel chlapec s loďkou, tak naskakali sme do lodi a vydali sme sa k tomu trupu zistiť, či tam nebudú nejakí zachránení, lebo bolo, proste bola nádej, že by sa tam niekto mohol zachrániť. No. Jediným nástrojem v tuto chvíli byla sekera, kterou se snažili vysekat do letadla otvor. Byť se v práci střídali čtyři muži, tak síla a víra v úspěch pomalu pohasínali. V době, keď jsme ustali, tak se ozvali znutra hlasy. Že vlastně vtedy jsme zjistili, že jsou tam ještě živí, no, tak jako každý člověk, který samotný síly znásobia. No, jsme pokračovali, medzičasom nám priletěl vrtulník zo Sloveru, dorozumeli jsme se s ním rukami, donesl nám karboflexku, tak nakonec jsme teda tou karboflexkou vyfrezovali ten otvor. No, zjavili se nám čtyři tváre. Žiaľ, len čtyři tváre. No, prostě ten pohľad byl taký, jak na sardinky v krabičke. Že na samotné vyproštění se nepamatuji, neboť jsem byl v bezvědomí. První takový okamžik byl, že jsem byl vzbuzen sirénou ze sanitního vozu, která mě převážela do bratislavské nemocnice. Mezitím na místo dorazila armáda a potápěči, kteří se v první fázi snažili vytáhnout na břeh mrtvá těla v záchranných vestách, která byla rozeseta po celé hladině. Keď som v podstate ja prišiel, tak sa rozmýšľalo, čo s tým lietadlom, lebo sa predpokladalo, že v tej časti, ktorá je dole pod vodou, sú samozrejme ešte ďalší pasažieri, ktorí už sú utopení, ktorým už ako nikto nemôže pomôcť. Do trosek letadla začala vnikat voda a pomalu se začalo potápět. Přibližně po třech hodinách definitivně kleslo na dno Zlatých Piesků. Lidé se vesměs domnívali, že letadlo zůstalo v celku. Potápěči upevnili za zadní část letadla lano a začalo jeho vyprošťování. Vyprošťovací tank prostě zabral a na dvakrát s tím, že ještě musel cúvnout asi 50 metrů do kukurice, vytiahol. A keď to vytiahol, tak sa definitívne vedelo, že tá čas lietadla, ktorá bola vytiahnutá na brehu, je čas od krídel dozadu. Kompletný trup v prednej časti, kde proste to bolo prelomené, boli napechovaní v sedadlách tí cestujúci, počet orientačne asi 30. Vyprošťování dalších částí letadla trvalo ještě 8 dní. Souběžně s těmito pracemi se rozběhlo vyšetřování příčin letecké katastrofy. Zopakujme si ale nejprve ještě jednou, co se vlastně stalo. Letadlo přistávalo na dráhu číslo 22, ale manévr nedokončil. Pilot se rozhodl pro průlet. V zápětí dostává pokyn točit doleva, vystoupat a pokusit se o nové přistání. Letadlo se však začalo prudce stáčet doprava, jen těsně minulo řídící věž a opustilo prostor letiště. Po chvíli se ve velkém náklonu vpravo zřítilo do nedalekého jezera Zlaté Piesky. Ještě v době, kdy bylo letadlo na hladině, se podařilo vyjmout takzvanou černou skříňku. Vyprostili jsme těto záchranné prostředky, známe v laické verejnosti jako černé skrinky. Odvezli jsme jich na breh, kde už byli další kolegovia z vtedajšej letecké inšpekcie.
a tieto prostriedky odviezli sa potom na ďalšie skúmanie. Oficiální vyšetřovací zpráva došla k závěru, že pád způsobily potíže z motory 3 a 4 na pravé straně letadla a v návaznosti na to chybná reakce posádky. To jsou skutečnosti, které jen těžko někdo zpochybní, ale objevila se informace, která staví reakci posádky do trošku jiného světla. Hovoří kapitán Václav Šitina, který z letadly IL-18 létal. Asi 3 roky zpátky, kdy jsme prováděli výcvik na dráhu 22 v Bratislavě, kapitánský výcvik, a prováděli jsme průlety na 2 motory. A při jednom tom průletu, při praporování motoru číslo 3 a 4 na pravé straně, nedošlo k vypraporování 3, ta zůstala v autorotaci a to letadlo zareagovalo okamžitě nakloněním, že odbržděním, klesáním doprava. A viděl jsem, že přes úplné vychýlení kormidel doleva, přes toto letadlo se neovladatelně točí doprava. Až se asi na 3. nebo 4. pokus se podařilo palubnímu mechanikovi ten motor vypraporovat a pak se ten let srovnal a dokončil. Ze zápisků kapitána Šitiny vyplývá, že se jednalo o ten samý stroj, tedy IL-18, imatrikulace OKNAB. Je tedy možné usuzovat, i když by posádka udělala cokoliv, pádu by zřejmě nezabránila, byť se s největší pravděpodobností snažili chovat přesně podle instrukcí. V případě, že jim vysadil v kritické fázi přistání jeden motor, tak podle příručky měli praporovat oba motory na té straně. Vše nasvědčuje tomu, že se to zřejmě nepovedlo. A tak v poslední zoufalé snaze situaci zachránit začali roztáčet 4. motor, což však ještě více zvýšilo odpor na pravé straně a zkáza letadla byla nevyhnutelná. Pokud jsem ještě byl přivědomý a ta skutečnost byla nezvratná, tak je faktem, že člověku se promítne celý život. Myslel jsem pochopitelně na manželku a na děti. Měl jsem 5letá dvojčata v té době a potom teda se vše vyklumal. Bilance neštěstí byla tristní. V letadle zahynulo 75 lidí. Katastrofu přežili pouze 4 cestující. Jeden z nich zemřel krátce na to v nemocnici na následky zranění, druhý zahynul o několik let později při automobilovém neštěstí. Dnes žijí poslední 2. Francouz Gérard Ménard kdesi ve Francii a pan Jaromír Kratochvíl v Hostivicích u Prahy. Nad hladinou Zlatých piesků se rozhostilo ticho.